Paní Peková, jak jste volila outfit? Měla jsem nápad, chtěla jsem jakoby pánský smoking, jakoby feminní, jo, takže mám vlastně smokingové šaty. Trošku můj nápad, trošku výtvarníka Ališe Bariho, který šaty ušil, mě na míru, po dlouhé době mě někdo šil šaty na míru a hlavně bych chtěla upozornit na náušnice, které jsou od Zdenka Vacka a které jsou taky mimořádné a které se mnou teda mimořádně souvisí, protože já mám ve skutečnosti, jako dřív jsem byla taková boubelatá paní, jo, vážila jsem přes... Jste byla boubelatá? Já jsem vážila 78 kg, měla jsem prsa číslo 5, vlasy do půl pasu a teď jsem takový jakoby vychrtlý mládenec a přezdívku mám skeleton. A ten skeleton vlastně souvisí tady s těmito náušnicemi, které jsou jako kdyby z kost. Velice si vážím toho šperku. Propůjčen. Takže to souvisí i s vaší rolí možná trošičku možná nahánět strach? To nechci. Já jsem nesmírně milý, veselý člověk, jsem velká zábavnice, tak si to o sobě myslím, umím se ve společnosti velmi dobře pobavit s přáteli, ale zároveň mám tu druhou stránku mince, jako ráda jsem sama, potom co na divadle vydám nějakou energii, jako já vždycky pro diváka vše, tak se utáhnu do samoty a tam bez těch internetů a bez těch všech chytrých telefonů čtu, dívám se na filmy a tak si pro sebe žiju. V tom svém vlastním milie a tam je mi moc dobře. Jak moc prožíváte módu? Jak byste popsala vlastně svůj styl? Já bych řekla, že jistý styl mám, ale já jsem teď taková, nebo od jak živa jsem byla taková ta paní, která umí přijít do second handu a najít prostě věc, která se jen tak nevidí. A můj šatník je ve své podstatě složen tady z těchhletěch úlovků z dávných dob a v poslední době to tak nějak jako skládám, jakoby ten šatník je nesmírně variabilní, takže je mě v něm dobře a mě potom, kromě mě v šatníku, tak ještě i když ho někde ty věci vynesu a všichni říkají, pane bože, to je nádherný, kde jsi to koupil a kolik to stálo, tak ano. Ano, za 50 korun a tak dále. Jak to máte z vlasy? Protože jste jedna z mála žen, která jako hrdě nosí a přiznává šediny. Což je úžasné. Jako to nemáte úplně pravdu, to jsou vlasy lehce barvené. Byla bych velice šťastná, kdybych zešedivěla, protože mám radši ten světlý tón, ale nepřeháním ani kosmeticky, ani z vlasy. Když je nejhůř, sama si ustřihnu nebo upravím. Jsem takový jako trošku průk. Pytel bych řekl. Se sama stříháte, je to tak? Dosti často sama stříhám, ne, vždycky to dopadne dobře, ale teď jsem byla u těch kadeřníků, kteří se o nás tady postarali v rámci toho Českého lva, tam jsem byla jako v Jiříkovým vidění, jo. Tam bylo dám a všech maskérů a tak dále a když jsem viděla tu kosmetiku, protože my u nás v divadle nemáme žádné maskérky, nemáme dokonce ani nápovědu, jsme prostě takové divadlo. A říkáte, že v Brně je to tak strašné, to neříkejte. Já jsem v Hadivadle a Divadlo na provázku, to jsou ty alternativní, velmi populární scény, kde se na tohle to moc nehledí. Jo, takže já vlastně taky nejsem taková ta, která před výkonem, aby ji někdo nalíčil, namaskoval, přilepil řasy nebo dal paroku. U nás to neexistuje, u nás jsme za sebe, byť jsou to třeba i hry jako klasické, jo. Ať je to třeba Čechov nebo Maxim Gorký, to je celkem jedno, vždycky prostě tak současně a za sebe. Mě napadá jenom poslední věc, ať vás nezdržuju, ale máte nějakou radu pro ženy vašeho věku, jak se udržovat fit, vitální, protože vy máte plno energie, je na vás vidět, že jste energický člověk. Protože se mnou takhle krásně mluvíte, jinak jsem neskutečně unavená, stárnu a jsem stále unavenější a jediné, co můžu doporučit, je spánek. Já, když můžu, spím klidně i 10 hodin. Vás nikdo neruší. Vždycky říkala, jako kdo spí, nestárne. A maminka už nežije a já si vždycky říkám, maminko, já to budu takhle dělat a uvidíme, jak dopadnu, ale přirozeně, že chátrám, to je jasné. Takže to je babská rada, kterou dodržuje. Je to babská rada, spánek, dobrý spánek je pro mě alfa a omega všeho.